měříme hodnotu měrné tepelné kapacity vody experimentálně a poté si ji porovnáme s tabulkovou hodnotou. Měrná tepelná kapacita nějaké látky nám říká, kolik tepla musíme dodat, případně odebrat jednomu kilu této látky, aby se její teplota zvýšila, případně tedy snížila o 1 Kelvin. K tomuto experimentu budeme potřebovat varnou konvici, vodu, stopky a teploměr. Vezmeme si rychlovarnou konvici a zkontrolujeme, zda nemá filtr nečistot. Pokud by měla filtr nečistot, filtr odstraníme. Do konvice nalejeme asi 0,5 litru vody. Změříme její teplotu. Tak, zapneme konvici a začneme současně měřit čas. Čekáme, až se teplota vody v konvici přiblíží 85 stupňům Celsia a poté ukončíme var a změříme teplotu. Následně odečteme dobu, po kterou se voda vařila. Teplota vody je důležitá, aby se měřila ve stejné hloubce. Dáváme pozor, aby se kovová část teploměru nedotkla topné spirály uvnitř konvice. Nyní si změříme teplotu. 78,5. Konvici můžeme vypnout. Při změření druhé teploty jsme zároveň zastavili stopky a změřili přesný čas. Naměřené hodnoty jsme poté dosadili do uvedeného vzorce pro měrnou tepelnou kapacitu vody. S informací o této konkrétní konvici víme, že její výkon je 1000 W. Experimentálně získanou hodnotu měrné tepelné kapacity vody porovnáme s tabelovanou hodnotou měrné tepelné kapacity vody. Můžeme vidět, že výsledná hodnota experimentálně určená je o něco vyšší, což bývá běžné. Musíme uvážit také to, že část energie, tedy tepla, byla spotřebována na zahřátí materiálu konvice, se kterým se ve vzorci nepočítá. V dalším experimentu si ukážeme, jak můžeme látkám předávat teplo. V podstatě máme tři různé mechanismy, způsoby, jak jim to teplo dodat. A jedním je proudění, dalším je vedení a třetí způsob je záření. Na tyto experimenty budeme potřebovat varnou konvici a vodu, stopky, kovovou destičku a plastovou destičku, teploměr, měděnou trubku, na které je omotaný kousek papíru, sirky, vratnou teplotní destičku nebo folii, lampu a lupu. U proudění začneme tak, že si do konvice vlijeme 600 ml vody. Konvici zapneme a budeme vodu zahřívat při otevřeném krytu a současně budeme měřit čas. Vyčkáme přibližně 70 sekund a poté změříme teplotu v horní části ohřáté vody, ve prostřed a u dna. Opět musíme dávat pozor na to, abychom se špičkou toho teploměru nedotkli té varné spirály. U hladiny máme 47,5 stupně. V polovině hloubky máme 47,3 stupně Celsia. A u dna 39,1 stupně Celsia. Takže na těch hodnotách můžeme vidět, že u hladiny a zhruba v polovině konvice se teplota příliš neliší, zatímco teplota u dna je znatelně nižší. Je to způsobeno tím, že ta část tekutiny, která se nám zahřála, má nyní nižší hustotu a tím pádem stoupá nahoru,
kdežto ta část, která je u dna, je studená a stále se u něj drží. K úloze vedení si připravíme teplotní fólii v rozmezí 25 až 30 stupňů a dvě destičky. Jedna bude hliníková a druhá bude plastová. Nyní kolegyně destičky položí na teplotní fólii a rovnoměrně rozprostře dlaně na destičky. Máčkneme stopky a počkáme 20 sekund. Sundej ruce z destiček a podíváme se, co se na ní stalo. Můžeme vidět, že na místě, kde byla hliníková destička, bylo teplo rozvedeno po celém obvodu, neboť kovy jsou dobrými tepelnými vodiči, kdežto na místě, kde byla plastová destička, můžeme vidět, že je tam otisknutá pouze magdiruka. V následním experimentu si ověříme, že jsou kovy velmi dobrými vodiči tepla. Pokud budeme mít na měděné destičce nějaký papír, například novinový papír, a budeme tento kus papíru zahřívat, vidíš, Magdo? Nechyt. Nedošlo k zapálení papíru z důvodu toho, že měď velmi dobře odvedla teplo, které zlínalo ze sirky. Třetím způsobem, jak tělesům dodat teplo, je záření. K tomuto experimentu budeme potřebovat lampičku, lupu a vratnou teplotní folii. Lampičku s lupou nastavíme tak, aby na vratné teplotní folii se objevil přímý obraz rozžhaveného vlákna z lampičky a necháme na folii svítit. Tím, jak se folie bude zahřívat zářením, bude měnit barvu právě na tom místě, kde je obraz toho žhaveného vlákna. Vidíš, už můžeme pozorovat, jak se nám to zahřívá. Zelená až modrá barva nám ukazuje vyšší teploty oproti oranžové a červené. Ta znázorňuje nižší teplotu. Po vypnutí stále můžeme pozorovat obraz toho žhaveného vlákna.